Takže čus lidi, tady jsou Vegeta z dnešního videa a v dnešním videu si dáme mixer challenge tady s Dolfem. Čus! A vlastně máme tady 10 ingrediencí a jo, tady máme vlastně jak s lístečkama, tady máme všechno. Když nám to představíme, co tady je, tak ten první máme krásný rybí salát, myslím, že to je tuňák, je to v majonéze. Potom máme krásnou mrkvičku, takhle, jestli vidíte dobře na obrazovku. Potom máme páreček. A jinak budeme to mixovat v tomhle a tomhle. Potom máme nějaký tady, to nemá rád nikdo z nás. Olivy. Potom rajče. A taky moc nemusím. A potom nějaký, Hořtý se nechutná. jo, to bude určitě z mekáče. Pak tady mám multivitamin, takovýhle syrup. Kakao, má nějaký kakao. Který se už asi tak dlouho neměl. A potom tady máme krásné znojemské nakladačky. A potom nakonec jsme si připravili. Smetanu ke šlehání, určitě výborné. A nakonec... Ne, to jsem to nepranknout. OK, tak stavka minůžky a ten, kdo vyhraje, teď začíná. Počkej, kdo prohraje, ne? Jo, ten, kdo prohraje. Kámen, nůžky, papír, teď! Kámen, nůžky, papír, teď! Yes! Tak pojď, kámo. OK, tak ty vole, jaký třeba. Tak jestli si tam vyber. Tady beru tenhle. Rybí salát! Ne! Vystáme na stoleček. Ne, tak to je nechutný. Já se pobaju. Zase máš tam má něco. Vstává. To bude syrup, vole. Bude něco dobrýho. Ne! Co to je? Syrup! Yes, no si... To bylo jasný. Ne. No syrup. To je zase, já všechno schytám nejhorší, on to nenáčí. Ok, no, tak co tam bude mít? Ti dám. Kámo, vole. Ty vole, aspoň Nějaká, doufám, že to nebude nějaká hrůza, vole. Rajče, no, tak jako. No, kámo, a ty to máš dobrý, to máš slab, ty máš salát, no. On má takový, on to bude mít To by nemuselo být špatný, jo. to bude mít zatím dobrý, jo. Ty máš co, vole, syrup, a kdybys tam měl, vole, třeba nakládačky, vole, to budou určitě olivy, vole. Tyhle, nečemu. Dělej, otevři to. Kakao! On to má dobrý! Já mám kakao, lidi. Počkej, a teď už tady žádný skoro dobrý nejsou, takže teď si tam jediný prostě nakládačky nebo olivy. Jediný asi, co je na tom dobrý, je párek, nakládačky a Jo. ten kečup, takže pojď. Okay, takže já si beru třeba tenhle, takový papírek hezký. Co tam bude? Ukaž. Olivy. Ale tak jako je to salát, takže jako... A on to bude mít dobrý, vážně, on má fakt... Hej lidi, já vám to musím ukázat, to prostě nejde. To fakt... On má salát. To je salát. On bude mít salát z toho prostě. Ale jako ty olivy tam být nemuseli, ještě by se mi hodili nakládačky. Hej, ty bys potřeboval smetanu, a ty vole, kdybys tam měl nakládačku, to by bylo mrtě nechutný, ty vole. Ok, tak jo. Takže 3, 2, 1... Tam dám mít zašitku. Párek, vole, kdybys tam měl, ty vole. Jo, to tam mám, vole. Ketchup. Ne. Ne, a tohle. Ne, to je... Co to je? Takový dip, to je tohle. Yeah. No tak, počkej, já to mám pořád dobrý, protože jako tam to je docela sladký. Ty doufám, že budu mít něco tak nechutný, no. protože já chci mít salát, chci mít salátek. Párky. Párky. Já jsem chtěla teda párky. Jo lidi, pak tady zbývají 3 přísady. Je tady mrkev. No to má všechno dobrý. Nakládačky a smetana. Jako jestli to má všechno dobrý. Tak jako... No ale kámo, teď přijde něco, teď určitě budu mít buď mrkev nebo nakládačky. Hej, a co si počítá z těch nakládaček? To bude tam mrkev? Každá Co je tohle? Ale tohle ještě. Okay, ne, vole, to se bude dávat. Dělej, vole. Okay. Ty vole, on tam má mít tohle, určitě nebo tohle, prosím. Ať tam má nakládač. Nebo tam budu mít smetanu. To bude smetana určitě. Okurka, yes! Lidi, mám tohle. Máš tam bylo všechno, tak to ti to hezky dosralo. Ty dura? No tak kámo, ty dostaneš smetanu. Ne, já bych chtěl mrkev, nebo smetanu, jako to by mi nevadilo. Dostaneš smetanu, lidi, on dostane smetanu, chápete to? No, tak mám smetanu, no, to smetana! Máš tohle ve Jo, dobře, ale lidi, já jsem věděl tohle. Smetanu, takže první mixujeme jeho. Jo, Okay. tak počkej, uděláme si musíme ještě připravit nějaký hrnek nebo něco. Počkej, co je to? Je tady mám nějaký hrnek. To měla být mrkev, že? Jo. Vezmeme tady nějaký hrnek.
Počkej, do toho to máme jako... Jo. No ale do čeho to pak naleješ? Takže první, to zapomeňme tady do elektriky a budeme mixovat. Takže tam, hej, dva žičky, já si žičky. Hele, já teď nevím. Ale ten dip si tam dáš celý. Jo, ten dip, jo. Takže, ježiš, mobil. OK, takže tímhle tím budeme dávkovat lidi. Budeme dávkovat. Takže první kámo, já začnu tady těma. Počkej, jak to funguje? Tak dobré, takže začneme těma tím kacájem. Okay. Dáme, kolik dáme? Ty vole, co si děláš? Můžeme teda sem. Takže první dáváme kakajíčko. Počkej, vám musíš to opřít, tak víš co, lidi, já se bojím, že to zase spadne. OK, takže já si vemu tady. Ještě jednu. Ještě si tam dej, ještě jednou. On to má pak všechno dobrý, to je šudák. A to je tak vždycky. OK. Teď si dáme syrup. Ty píčo. Ale to veš mi hrozně, dej se ho tam pořádně. To moc ne, no. Ne, vole. OK. Ne, ještě si tam přidám. Ještě si tam dej, vole. No. Čo ten tam Kam? syrup? Fuj. A musíme do toho něco přidat, protože jak tak to nerozmixujeme, to bude všechno tvrdý, že jo? Dej vodu. Jo, trochu vody tam dáme, no. A teď se máš smetanu. Budou to krásně to, ale dáme jako, no. OK, takže pokračujeme, teď si dáme mrkvičku. Hej, přines to. Jo, a ten, kdo to nevypije, anebo prostě aspoň jedno nevydrží, tak musí snít s jednou olivu. OK, tady vem, okrouhej to zatím díkem. Já si tady zatím dám celý... Mám okrouhat, jo. Celý Ty si tam dáš takhle, vole. Fuj. Ty tatáne. Jo, Ty tak, ježiš to tam, vole. To je s tím curry, to je to curry. Tak ne, asi. Ty prak med. A je to dobrý? To musí být sladký. Ochutnej to. Ty prak... Polízni si to. To je dobrý? No, kam bylo to sladký? Co si je? Myslím, že to je nechutný. OK, takže další máme nakládačky. Tak, a tak tam dej tu mrkev, vole, ještě tohle to... A počkej, přines to, protože ten mixer to nerozdělá. To? Jde? Nejde, vole. Přines nůž, vole. Nemáš nůž, přines nůž. Nejde. Ne, to nedělej, tak to bacha. Čekej, já mám tady jiný. A tady jsou ještě. Nebo to nožem vypáčíš, lidi, vypáčíme nožem. Ukáž, jak to udělám. Uč mi to vůbec. No tam je vzduch, víš, já to ukážu lidem, jak se To vypáčíme. Lidi vám ukážu, jak se krásně páčí. Tam máme ten nůž, najdi si takovou škvíru. Ne. On potuž do té škvíry za jeden nůž. Tady. Ne. Si jde do té škvíry za jeden nůž. Vy to taky nazvednete. A on ujde trochu vzduchu. A pak by se to mělo dát. Já otevří. Čo, to čudák, ne, vole. Musí to být zajetý do toho, musí to. No jdi. Jsme teda trochu nečekali, protože... A já mu to, vole, schutí. Vole, ještě to... OK, takže tahle ingredience... Jo, takže já jsem to hodně hustý. Počkej, je tady, vole. Tohle si tam dej, to jsou mixovaný curry omáčka, vole. Jaká? Curry? Jo. Curry omáčka. Curry, ukaž to. Taky nejde. Ukaž to. Jsou cikáni. Curry omáčka. Čekej. To taky nejde, vole. To děláš prdel. No to nejde, vole. Ne, vole, ukaž, vole, to otevřu, vole. Daj si tohle, vole. Co to je, vole, fuj. Vole, já to otevřu, vole. Ne, tohle, marmeládu, jestli chceš. Ne, vole, to bylo moc sladký, vole. Váš? Víš, to mělo moc sladký lidi. Yes, už. Jste to slyšeli, tak to. No to už je. Já bych to měl dát párek. Ne, nechci pár, díky. Máš to tam dej, vole. A fuj, to smrdí. Počkej, já to naložím. Nevelkám, nedávej to moc, vole. To je strašně smrad, vole. Nevelkám, to stačí, vole. To lidi, to je strašně. Lidi, to vypadá jako moje každodenní hovínko, vole. Tam to smrdí. To je curry, vole. Tak a ok, teď dáme trochu vody. Počkej, ty už tam máš všechno. Jo, já tam Já ti tam dám mlíko. Ok, takže dáme tam ještě mlíko na závěr. Tak teď pivo. Ne, dáme tam vodu normálně. Trošku jenom. No dobrý. Tak lidi. Je. Ježiš. A teď lidi.
zaleš do mý. Čekej, já to vypojím, já to umeju, je to špinavý. Ok, takže já jsem nalil do své krásné tady fialové mističky. Teď dáme moje, jo, jako. Kamhle tam zůstala ta mrkev, ona se to rozmixovala. Jde. Vlastně to bylo. A ty musíš ještě rozkousat. Ok, takže jdeme na... Jdeme na moje, no to si děláš prdel, to ještě taky vypláchneš to špinavý. Abych tam neměla tvoje švitky, kámo. Co? Ale to moje bude smrdět víc a to se vsadím. Ty vole, lidi. To bude Ale strašný. kámo, tam tomu to úplně dostalo. Že tady ještě něco je, ale. Mě to dostalo nejvíc to kary, že jo? Kdyby tam bylo to kary, tak... Vybrám nakládačky, tak máš kary, no. Tak jako, tam můžu, dej mi to. A párek si nedám celý, vole, tím si dám jenom trochu, půlku, vole. Ne, vole, Když si tam párek dal tu něco. no, jasně, já si tam. To stačí. Čekej. Livy. Zaliju trochu smetánkou. Lidi. A teď mám to mnohem lepší. Rybí salát, no ty pičo, teď to přijde. Hej lidi, jestli se zítra vám nepozvem, vole, tak jsme Zítra jdeme na tábor, takže... tak jsme dostali rakovinu. Zatím je to Vůbec stačí 11 dva. minutek. Jo. Ty pičo, to Hej lidi, takže lidi, my se vám, já to chvilku stopnu, protože já nemám rád moc, že to hodně natáčí. Já to chvilku stopnu a vozvem se vám, až to bude hodně. To bude to vyutní se. Hej lidi, my už mixujeme. Lidi. To smrdí. Já To je strašný. ujde, Oj. aby to tady nebylo po celý to. Kamo, hej, Fuj, ty se tam vlej. Tak krásně se tam nalej. No, už to stačí, vole, to tam dám všechno. Vole, piči. Ale já to mám lidi, já to mám strašně moc. Ale vole, máš to mnohem lepší. Hej lidi, já vám teď ukážu nějaký prostě, teď mi to stopneme, nebo něco uděláme. Ok, mi to stopneme, ale ozvem se vám, až prostě budeme u toho, takže... No, já vám ukážu, jak to vypadá. Takže tady má David, Rudolfy. A tady mám já krásně, velice pěknou mrkvičku na... nádherný lidi. Co ke zajímavý to... Dobré. Ten... A teď musíme tady Ok, takže my jdeme ke stolu a... Hej, kámo, čmuchni si k tomu. Ale to voní. Tak teď, vole. Ne. Lidi, No, tak... ale jestli se poblejeme, tak jsme. Kámo, přines nějaký kbelí, vole. Vole. Já vole, lidi, já Mě se toho šveda. Fuj. poběžím na záchod hnedka. Já se pobleju, ale já si nedělám prdel. Lidi, tak to je nejhorší challenge. To je nejhorší challenge, co jsme kdy udělali. Hej, ale já se fakt pobleju, to je úplně nechutný. Já Ty taky. vole, lidi. OK, takže první děti. Děti, máš Ne, to první lepší. jsem mixoval ty A to je jedno, máš to lepší. Nemám. Jdi, dělej, jdi. Nejdu. Jdi. Dělej, zvlášť, děláš píču. Pojď a na kameru. Na kameru, vole. Hezky napij. Ne, vole, ty mi to tam bude podstrčit, vole. To je dobrý? Já jsem si tady dal narty, ale... Počkej. To je kokot, jim to chutná. Je to dobrý? On to rajče. Já to být nebudu. Něco... Hej, napij se toho mýho. Ne, prosím, já to nechci pít. Prosím, prosím. Hej, kámo, pojďme. Je strašný smrt. Já tohle nechci. Prosím. Tak rychle, pojď, dělej, kamo. Pojď. Amen. A já se pobleju. Carrero. Carrero. Hej, jestli se pobleju, tak je to pro vás, protože jinak bych tohle... Neudělal. Lidi.
Takže mi to asi, já to teď tady stopnu, já to ukončím a slavnostně vám ukážeme, jak to vyliváme do hajzlíku, takže čus. To je nechutný. Jo no, tak jdeme to vylít do hajzlíku, jdeme se na to podívat. Jdeme to vylít do hajzlíku. Rozsvíčka. Krásně rozsvíč. Když tam liješ. Piči, vole, co to je? To je tak nechutný, to je tak nechutný. To hodně lítá. Tak hovno. Fuj. Ty čo ti tady to OK, takže já bych to tady společně s panem Kocourem ukončil. No a já si myslím, nedělejte to, je to fakt nechutný. přesně. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, že jo, Davide? Jo. A doufám, že bude i nějaký video z tábora, takže já se učím a čau. Kam mě se chce zvracet? Co je? Jo, mě se chce zvracet.